Hola hej, váží miní, již vás vítá, již u tohoto videa konečně již se mnou, již s tlakým 8x6, váží miní. To je zase, to je teda něco, že už že se v tomto videu již zase slyšíme, jasně, že mě zase slyšíte. Váží miní, již budeme hrát počítač dlouhu, a je to, a to je hra, a to je již, a tohle již, a již budeme hrát počítač dlouhu, a to je Intrable, váží miní. No váží. Tato hra se někdy lépe hodí na Velikonoce. Když Velikonoce nejsou, tak nám to však nevadí, prostě si tuto hru zahrajeme. Jako prostě, jako tak po zábavu, jako jasně. Víte váží, já bych víte váží jasně, to nasadí bych doporučil takhle vážný, jasně. Že takhle hudba bude jako plně, takhle bude hudba váží, takhle bude, budou ty zvukové efekty. Budete váží, takhle bych budou poučit klávesnici váží a jazyk angličtina vážný. A musíte mít angličtina, i když je jako víte, jsou to už nějaké zvuky, jako němčina, francouzština, španělština a další, ale lepší, když tady budete mít na svém angličtinu. Váží, budeme hrát u osoby Intrable. Je to taková již za zajíčkem, váží tady start game a budeme váží jasně, musíte prostě tady těch všech 6 etap a váží mít. My zrovna budeme hrát tady váží jasně, již víte váží. My zrovna váží, budeme hrát, v dnešním budu hrát pouze tyto dvě první etapy již celé. Váží a jdu zkusit tady již první etapu, to je vše friste, co znamená, což znamená plní pokoky váží. Váží, když budete váží jestli chodit s tímto zajíčkem, dobře váží mý, a takhle budete sbírat veškerou ovoce a zeleninu, víte váží. Když já mám zrovna hrát první úroveň, a víte váží, sbíráte mrkve, musíte pozbírat, každé úroveň musíte pozbírat 50 mrkví, 6 žeb, 50 mrkví, 30 žeb a 10 hlávek zelí. Když je nemusíte mít pozbírané celé, když nemusíte mít tyto druhy zelení pozbírané jako úplně všechny, a to v každé úrovni, když nemusíte pozbírat všechny, ale radši je pozbíráte všechny, tak vždy dostanete život navíc. Váží, zajíček se pohybuje dopředu pomocí šipky nahoru, dozadu pomocí šipky dolů, dozadu pomocí šipky dolů, otáčí se doleva, klávesu doleva a otáčí se doprava, klávesu doprava. A váží mi, skáče pomocí mezeníku a může skočit i dvakrát, aniž může skočit poluhy, aniž se odrazí od země, tak zvaný double jump a skáče pomocí mezeníku, váží mi. Váží, mrkve jsou tak váží, že jsou, že můžete na nich běhnout jako různě po cestě, váží mi. Váží, ano, jasně. Zelí, pak žepy, ty jsou jako většinou ve vzduchu, můžete najít a zelí, ty jsou dobře ukryté, abyste vážně s ním pozračnou polskou mavel a akorát jste něco takového našli, jako je toto. Víte, že tato polština jako byla, jako by byla mohla být hraditelná, ale nebyla, totiž to byly dva hlávky zelí, tak se mohli vzít a pokračovat v cestě. Váží mi. A jsme u konce první úrovně. Váží mi. Tak jsme již takhle, takže jsme již dohráli první úroveň, jasně. A jak víte, pozdělá se všechny mrkve, všechny žeby a všechny hlávky zelí. Váží. Taky váží běží, každý úroveň běží nějaký čas. Každý úrovni to začíná čas od nějakého určitého času váží. Taky že za to získáte veškeré body váží. Když máme první úroveň, teďka jdeme na druhou úroveň. Pozor váží, že on ztratíte, pokud spadnete, jako do popastíte, že jako je plošina, že jako je sama plošina a tady dole jako tohle je propast vážný. Pokud do té propasti zajdete, tak prostě zaječí a tím pádem ztratil život. A vyskytnete se již od začátku úrovně. Ale taky se nemusí vyskytnout od začátku úrovně. Poněvadž v cestě můžete potkat checkpoint vážný. Poněvadž v cestě můžete vážně nějaký již během cesty můžete potkat checkpoint, který vezmete a když se zadíte život, tak můžete se od toho určitého místa již objevit vážný. Ale taky můžete zadít život. Pokud vážný, jasně, víte, že tam byly osny, ty jsou nebezpečné, ty jsou moc nebezpečné, když položit osny a akorát, jestli kdo nich šli a ztratili se život. A hned jak zají, a jestli váží se podaří zajíčko, jenom na ty, přistapřil na oznách, může zaznít jasně zajíčí jekot a tím se a tím pádem se ztratí život. Váží mi. Dobře, váží mi, jasně. Taky velké veškeré úrovní, váží jasně. Se vyskytují taky nějaké veškeré tvoječko jako nepřátelé, v podobě zvířátek váží mi. A na ty si tak musíte dávat pozor, váží mi. Jasně.
dobře váží mi. Já si musíte vážit si prostě jako ten, že si prostě dát dobrý pozor, váží mi. Jasně. A taky zváží si, že jsou tam osty, ale taky vyrábí, ale taky pozor. Taky váží ve veškých dažích, taky váží, další kloní tam potkáte, pokud víte váží. A taky pozor váží, víte o tom váží, že pak ve veškých dažích kloní váží mi. Můžete potkat osty dokonce pohyblivé a na ty si musíte dát pozor. Proč ty osty, které váží si již vylezají, váží, se již od něj to vylezají, pak se zalezají zpátky. Váží mi. Tak taky pozor to. A tohle je plkno. Plkno se již pohybuje, vážný. A toto plkno váže se již je pohybující se. Když na to plkno jako stoupnete a prostě vás prostě se nikdo jako prostě vás prostě se nikam svezete, váží pomocí tohoto pohybu plkna. Váží. A to jsme dohráli druhou úroveň. Taky vážný. Věně to, jak se to bude ženou nad... Že může jako váže se již načítat, vážný. Jako váže se jako načítat jako všechno váží, během toho ještě to bude pobíhat. Vážný, tak vám již řeknu. Váží, doufám váží, že jste si užili všechny veškeré epizody ze Seu Skala a Papuchalku. Váží mi, tak epizoda Postýlka zpívek na YouTube na to, že není, poněvadž váží, že je ta epizoda co to si dělal, na úlova stránka Kulošto. Víte, váží, taky by původně epizoda, když se z toho to si dělal, původně by taky, původně by, taky ta epizoda, taky tato epizoda by původně měla být, kde jíte váží jasně na YouTube, jenomže váží jasně. To nešlo přehrát, protože uzlu stížnostně a kouště autorských práv váží mi. To prostě nešlo přehrát a bylo to asi tím, že to je zablokované, že toto moje video bylo zablokováno po celém světě. Tak jsem to z YouTube smazal, váží mi. Když jsem to zkoušel taky dvakrát a když jsem to taky zkoušel, že to je podruhé, ale to taky nedopadlo dobře. A nakonec váží jsem se rozhodl, že si založím účet, že si založím úřadecký účet na Uložto. A že tam tuhle tu epizodu, která by měla být úplně na YouTube, dám na Uložto. Tak si ji dal na YouTube, na Uložto ta epizoda posílá se zpěk, ta epizoda posílá se zpěk, když se uskala papuchou ještě na stránkách Uložto je. Tak ji lze přijat Uložto, vážný. Jasně, a můžete si dokonce i stáhnout do vašeho zařízení, nebo jestli máte, já nejsem počítač, buď počítač, nebo nějaký telefon, nebo nějaký váš telefon, nebo já nevím, nebo tablet, to je to úplně jedno, jaké máte zařízení. Dobře, vážný, to je jako, no úplně nějaké vaše zařízení. Dobře, vážný. Jasně, váží, prostě si takhle zbíjám veškerou ovoci a zeleninu, jako jasně. A jak prostě jak všechny veškeré epizody zase uskala papuchu, když všechny veškeré ostatní epizody stojí na YouTube na Jakosa 6. Tedy ještě epizoda Výlet do jeskyně, tam si zjistil, že ta epizoda je taky na stěžnost použí autorský práv. Váží, jestli to je, ta epizoda je taky váží. Jestli již taky víte, váží epizoda Výlet do jeskyně, že se uskala papuchálku. Poněvadž ta epizoda váží jasně taky, je tam to, že je tam váží, že ta epizoda, víte, váží, že taky bude epizoda, že to musí vzít poučení autorských práv, jako tu epizodu nelze přehrát, ale u nás v Česku ano, ale na některých zemí ne, a zjistí se, že to nelze, že tuto epizodu není možné přehrát, když Austrálie je váží. Austrálie však nežijete, žijeme v České republice, a navíc, protože všechno tady je slyšet česky, tak prostě, ať se na tohleto, prostě tento YouTube kanál váží, prostě váží. Prostě tento YouTube kanál je prostě český, jako jasně vážný. Veškeré české prezi těch seriálů a veškerá videa, již ode mě již česky namluvená, jako jasně vážný. Tak vážný, a dokonče se již třetí úroveň. Vážný, ale po této úrovni už vážně jasně bude hrát již druhou etapu váží. Váží jasně. No první etapa jasně, proto byly prostě, což jsou první kroky vážný. Poznat, že si jako vážně, jako víte, to je určitě to jako poznat to za začátečníky hry. Váží, jako to je to, co asi ti, to jsou asi ti, to je asi po těch, co se stají toho, už teprve jako seznamují, váží, jako jasně. To jsou asi, jsou tu dlouhou, jako co tu dlouhou hra váží, asi již ani poprvé. Nic zvlášť, že jsme dohali drží úroveň, máme čtu do úroveň a již máme druhou etapu. Což je last man, to vám váží, což nevím, co znamená česky. To váží, může se to překládat, ale jak se to česky vysloví, to prostě nevím, váž, nevím. Ale vím, že jsou to nějaké vážně. Ale vím, že to jsou nějaké louky váží. Jak můžete vidět, jsou to prostě. To jsou prostě vážně se samé louky, skáče po různých plošinkách. Asi běháte prostě všude v konžekem. Tam to víte, že tam jsou samé stromy jehličnaté, takže jako jasně už jako, že bys jako víte, když vám to bude přijde, jako byste byli někde v lese, jako jasně.
a i v ne a minulé úrovni vážení. Takže už jsme mohli potkat nějaké živé tvoje, již to hodně již nebezpečné pro život. Poněvadž na tom zajíc může na nějakém dvou přestát a ztratil život. Váží. Jasně. Jasně, že tam byl nějaký živý tvor. A to jsou zrovna ješkové, váží, jasně. A každý ví, že... Že ježek má osny a když se od někdo o ještě osny dotkne, tak se popíká. A to se může zrovna stát zajícovi, že se dotkne o ještě podliny a ztratil život. Dobře, vážení. Jasně. Dobře. No taky dobře, vážení. Teďka se to také poskáču, a však checkpointu, jasně. Čemu, že to tady je, jako vážně si pojíš sebeu, jako jasně. Dobře, a to je i za tímto smrkem váží. Teďka tady dobře hlavek, ano, dobře váží hlavek zelí. Tak tady žeby, jasně, dobře váží, a pak tady poslední hlávka zelí váží. Dobře váží, jo, já se jí poznáte ještě. Váží, již nějak váží, se pozná všech 10 hlávek zelí, tak už další hlávky zelí, už se potkám. Jako jasně vážení. Dobře vážení. Již teďka máme 13 životů, což je opravdu dost. No, dobře vážení. Jasně. Rozhodlání na ježka a na osny. Vážení. Dobře váží, jasně. Dobře váží, tady je checkpoint. Teď si ho hezky po těch plošinkách poskáču. Poněž ty plošinky jsou již kulaté. Dobře váží, jasně. Dobře. A teďka se váží jasně tady. Teďka váží jasně sebou tady žepy, jasně. Aspoň jsem si dal takové kolečko, pak přes osmě a přes ježka. Váží výborně, dokonče se již čtvrtou úroveň. No, dobře váží mi. Jo, a taky během toho váží, jak si to bude načítat, tak taky váží jasně. Když vám řeknu, že na začátku videa jste mohli potkat již něku lakoza 6, která je u seriálu, která nakaže začátku, už nekažeme začátku. I víte vás, že si víte váží, nebo jak to má říct, to nevím, jak to má říct, nebo víte váží, když jste mohli slyšet z něku lakoza 6, jasně, již nepojí se sám, která již nepojí se sám, kde vidí, váží jasně. Jako ten zvuk váží, jasně, když se z někdo konce ještě čas zakvalí se sám zuby vítě. A taky váží, jestli tam bylo jiné pozadí, taky tam bylo napsáno Rostovy Intabel, první a druhá etapa. Dobře váží mi, jako jasně. Dobře váží mi, jako jasně váží, že jsem vám tohleto jasně již pověděl. Jasně. A prostě si hrajeme pátou úroveň váží, jako jasně. A taky pozor, na konci videa, až se s váma rozloučí, tak ještě uslyšíte, tak to bude napsáno, taky to jsem jako to bude napsat pouze konec a bude tam zvuk z nějaký, jako zažiš na poně, když na zakaže začátku, když se zvuku, jako zvuk, jako přesadí zvuku, když se z někdo jako zažiš, když na poně, či zvuku, to žijem, vážný. No, dobře, teďka tady hlávek zelí získanou, dobře, mám teží hlávek zelí, jsem říkal teží hlávek, ty kopec zelí, tak teží hlávek zelí. Když to taky tady spadneme a živý tvoje není jenom ježek, dokonce je to jakési kuže ve vajíčku váží, dokonce je kuže, tím dáš tvoje kuže, které se ani ještě z vajíčka nevypadlo, koukají pouze nohy, ty z něho vykukují pouze nohy a z něho vykukují pouze oči a taky i nohy vážní. Teďka váží půjdeme sem, pozor, tady jsou osny, osny jsou dokonce i po bocích, váží nejenom váží na zemi, ale i po bocích. A když se o tady osny popíchá, zajíc, jasně, tak ztratí život. Jako, je to určitě jako jasné, váží, že se taková situace, že se taková věc může stát vážný. Tak, hezky, si to poskáčeme již sem. Dobře, tady byl hlavek zelí, ano. Teďka tady získáme, že ještě další takové žeby váží. Teďka váží, si to takhle pojdeme po mrkví, jasně. Dobře, vyskočíme již sem, jdeme po mrkví. Jo, pak tady váží, jasně, tam budou hlávky zelí. Tyže hlávky zelí, ke všemu, ano, jasně. Dobře,
a pak vyskočme zpátky a tady je checkpoint. Výborně vážný. Dobře, tak váží asi tady po těch žepách, jasně. Dobře, vážný. Jo, pozor, váží, taky víte, váží, jasně, pozor. Je tam taky ohniště váží a to je taky nebezpečné, a to je taky nebezpečné. A dokonce ještě větší zázrak. Ohniště, představte si, že se v tomto ohniště již pálí ježek. No a mají se tam v tomto ohniště pálí ježek, vážný. Dobře, váží. No víš, si to prostě viděli, váží, jasně, že se v tomto ohniště již, že se tam již v tomto ohniště již pálí ježek. Tak, váží, a již jsme dokončili, a teprve jsme dokončili pátou úroveň. Dobře. Taky jsme získali další ty živoře navíc, protože jsme nalezli všechny mrtvé, všechny žepy a všechny hlávky zelí. Dobře, váží, ale jakože jsme to všechno té že, protože toto užalu jako docela hodně dlouho, tak si moc pamatuju, váží, tak si velmi dobře pamatuju, kde se všechno ukrývá, váží. Obzvlášť zelí, obzvlášť hlávky zelí, kde se ukrývají, váží. Tak to máme pátou úroveň a jdeme hrát šestou úroveň, váží. Prosím, tady je. Jasný, vážný. Jo, pozor, asi půjdeme po těch takových drževých kolečkách, jasně. Jo, tady bylo zelí. Jo, váží, a pak tady váží. Kde jsou zase dvě žepy, dva. Kde jsou zase dva žepy, nebo dvě žepy, vážný. Ano, jasně. No, dobře, váží. Jo, teďka váže si tady. Jo, tady je pozor, další nebezpečný a živý to. Dokonce to není zvířátko, ale je to mrkev, váží. Pokud mrkev přizaň na zajícovi. Mrkev může zajíce váže si tak ublížit, že zemře. A tak si vyskytne, když další zajíc buď na začátku, nebo na poslední označení checkpointu. Jo, teďka jsme tady váží, poskáčeme tady poskáčeme všechny ostny, které tu jsou. A pozor, tohle jsou ješky, které váží chodí, ale taky budou, taky váží se pozobou a taky se pozobou kutálet. A to přímo po vás vážení. Pokud váží ježek, pokud jste tam vy, pokud váží jestli jste u takového ježka, víte, totiž ježek má totiž černé břicho. Zatímco ten ježek, no mají chodící, ty víte váží chodí a ani si vás nevšime. Ty no mají chodí a když se musíte v cestě. Pokud jinou máji, tak ten má takové oranžové, tak ten má oranžové břicho. Ale tento ježek, pozor vážný, má... Pozor, jo, jasně, ještě se tady zaplně hlávek zelí. No jo, já docela jsem takový upovídaný a můžu taky na všechno možné zapomenout. No dobře váží, teďka tady. Já se pak tady, tak tady to tak pak si pak vyskočím tady, jasně. Ten totiž ježek měl totiž černé břicho a když musíte se tak se, tak prostě se bude pak prostě se, tak prostě se, prostě váš jasně, prostě se již po vás, prostě se již po vás, prostě váží si již jasně, prostě se totiž ten ježek pokutálí již po vás váží. Pozváží, tak je ježek, který váží mý, má i oranžové břicho, ale však se kutálí. Ale ten ježek se kutálí pořád, ten váží ani nevsem, ten se pořád a ten se jenom pořád kutálí. Jo, teďka poznám tu mrkev a nevím, aby mě jenom nepoháněla. Dobře, tady checkpoint. Váží, já si vyskočím již sem. A taky vám ještě, taky vám již řeknu, že tato hra, vážný, je typická, je nejtypičtější pro lidi žijící v Německu, vážný. No dobře, dobře, tady checkpoint, jasně. Jo, dobře, jedeme tady tím kulatým prknem, pak pojďme tady tím kulatým prknem a pokud pozor, tady jsou osny a ty teďka přeskočíme. A když jsme se o ty osny popíchali, tak jsme je vážně si již přeskočili, dobře. Už dá tady tím osnám s bohem a ještě a již se dobrá až jsem vážný. Jasný vážný. Dobře vážný, jasně. Jo, taky dobře váží. Jo, pak jsou tady ta kuřata ve vajíčku, jasně. Když takhle chodí, když si takhle chodí váží, ano, jasně. Dobře, jasně. Tady získám poslední hlávek zelí a jdu dokončit úroveň. Dobře váží, jasně. Jo, pak pořád tady ty ježci. Jo, dobře, jo, pak tady je ježek. Ty se kutálí, ale ty si kukuje, když se tak, když mu stojíte v cestě vy, ale normálně chodí, když mu v cestě nestojí,
když mu přesně nestojíte, tak si vám ani chodí, ale jak se dokončí šestou úroveň. Protože když ten ježek čelým břichem vidí jako vás, tak se prostě kutálí váží. Dobře váží, teďka máme 10 životů. Dobře váží. Teďka počkat, se nám to tady to skvěle načte váží a pak budeme hrát ještě sedmou úroveň, ale stále v této etapě váží. Ale až 8. úroveň, to už je z další etapy, že víte, že etapě. No dobře váží, a jdeme hrát 7. úroveň, prosím. Ale ještě, až se již otočím, když se tady otočím, tady totiž váží jasný je hlávek zelí. Ten si vezmu a pak váží si to poskáču, až tady tomu prknu váží. Té se začne pohyba, jakmile se na to prkno stoupnete. A tady je jedna novinka, nebo to ještě co neznáte, to je muchomůka váží. Pomocí muchomůjky můžete vyskočit i výš, můžete vyskočit váží jasně. Pomocí muchomůjky váží vyskočíte ještě výš než dvojskokem váží. Jo, pak je tady váží jasný šmrkev, jasně. Kterou obejdeme váží. Můžete taky podlézt, jestli to jenom půjde váží, ale já bych to radši neriskoval. Dobře, tady checkpoint. Dobře, jo, pak na ty ježci, jasně. Ona koho pozvat ty, já nevím, jak se to sluně, no pozvat nejšky váže, nebo asi tak. Tak, teďka mi tohleto prkno, které váž jezdí, pořád ani se nezastaví. To pořád jezdí, teď mi to prkno ujelo, ale vidíte, že jezdí, že opět byly ty osny váží, které jsem musel přeskočit, jako minulé úrovni. Tentokrát tam jsou pozor, víme, že tam byly pouze jedny osny a tam této jsou pozor dvoje osny. A tady ještě pozor, ještě jedna překážka, tentokrát je taky hodně nebezpečná. Tentokrát to nejsou osny, ale zase ohniště váží. Té váží asi takhle obejdeme. Jasně, a přihlížíš se na této plošině. Tady je velké váží, jasně, hodně nebezpečná. No, už bych to nějaký neskoušel váží. Já jsem taky málem, když jsem málem ztratil, že jo? Ale výborně, tady checkpoint. Tady hlávek, další hlávek zelí. Teď se to také poskáču pomlklý. A tady je pozor. Obří, dřevěná plošina. Tady, víte váží, tato plošina, tuto plošinu můžete potkat pouze v této úrovni. Dalších úrovní už ne. Jako jasně váží. Dobře. A tato plošina, již tato dřevěná plošina, na to obří, že jsem pořád již zastavil jsem. Teďka pojedeme tady tou obří pohybilo plošinou váží. Nebo teďka nebyla si to pohybila, ale až si na ní vstoupil, tak se ho pohybovala. Dobře váží, teďka přeskočíme tady osny, hodně nebezpečně, jako jasně. Jo, pozor tyto osny. Jo, pak ještě tady ty osny, pak jsou tam tyto, ještě ty, tam jsou tady ty osny. A pak pozor, tady jsou pohyblivé osny. Zázrak, co? Ale však i když ty osny jsou pohyblivé, ale však hodně nebezpečné. A hodně nebezpečné a nebezpečné poživat vážný. Protože vy si vážně asi tady to pohybil osny vás popíkají. Může to zajít se ohrozit život vážný. Jasně. Teďka si to vážně asi tady poskáču. Váží pak tady vážný, jasně. Tady skanu další dva hlávky zelí. Dobře, tak skočí tady na muchomouku a tím pádem se dostanu sem. Posledních 7 mrtví se nacházíš na této plošině. Dobře, teďka hlávky zelí se již nachází, jak vidíte, již tady na této plošině. Tady si kolem dokola váží, asi již kolem dokola váží, již pohybují, již pochodují, již čtyři jezdci, jak jste mohli vidět. Váží, a tady poslední hlávek zelí. Teďka hop, a ještě tady hop. A dohráli jsme 7. úroveň. Výborně vážný. No, vážný. Z dnešního videa by to bylo však všechno. Vážný. Jasně vážný. Z dnešního videa by to bylo prostě všechno, jako jasně. Teď jsem se podělal kolik hodin, totiž mi stačilo otočit hlavu a viděl jsem kolik hodin, totiž je tam budík a ještě za mnou váží, ano, jasně, za mnou, jak sedím počítač a natáčím video a já již natáčím video na YouTube, vážím, ano, jasně, no váží, ale tuto úroveň už já to jako vážím, asi již nebudu, tuto úroveň již budu hrát, až natáčíš další video, již nákaz za 6.
Jo, dobře, váží, teďka escape, pak tady back to my menu. A můžete, pokud váží, jste taky tu hudu i pauzu pomocí písně KP, ten si napíše váží asi švauze a já se pouze i švauze. Když se to neukázal, ale možná asi příští video vám to ukážu, že značili písně KP a hra se na pauze neváží. To záleží na chvilku hra, že ta hra nebude, že ta hra nebude, že ta hra, potom teďka ta hra jako ta, potom to uvěří, které teďka běží, jako bude nehybná, ale pokud víte, že chcete pokračovat, pokud aby to byla hra vyhybná, aby ta hra byla zase pohybu, tak značit, tak značit písem OP, nebo nevím, ale asi podle mě ano, a budete pokračovat a již můžete pokračovat, že váží mi, z dnešního videa, již z dnešního videa by to bylo všechno, váží mi. Já se již s váma loučím a příští video již se mnou, jasně, a příští video již se mnou, na shledanou.